Prošli těžkou situací a pomáhají zvládnout dalším. Tým takzvaných peer mentorů funguje 3 roky a za tu dobu podpořil minimálně 350 lidí. Třeba když se po nehodě na motorce museli smířit se životem na vozíku. Naučit se přesednout z vozíku třeba na postel. Jeden z kroků k soběstačnosti, na kterých v posledním půlroce Michaela Hrachovcová tvrdě pracuje. Jsem přemýšlela, jestli jako má smysl žít dál nebo ne. Tím si projde každý. A pak jsem si říkala, když se dostanu na takovou úroveň, aby zvládla se o sebe postarat, tak prostě do toho půjdu. Každý den teď v rehabilitačním ústavu v Kladrubech cvičí. Podržet to tím, že jsem. A trénuje horní část těla i stabilitu. Super. Že její tělo funguje jinak, přináší taky spoustu otázek. S tím jí pomáhá mentorka Lucie Holubcová. Jako důchod, chápeš? Mě 45 let a já budu mít důchod. To je strašný. Jako. Hele, mě je 33 a taky jsem v důchodu už 10 let. Na spoustu věcí jsem si prostě musela přijít sama. Jo, takový ten pokus omyl a o holčičích věcech jsem třeba vůbec nic nevěděla. Jsem nesmírně ráda, že prostě můžeme poskytnout ty naše životní rady těm novým vozíčkářům. My jsme řešili všechno, cévky, kuchyň, sex, ty informace od ní jsou ze života. Jo, ty opravdu mě pomohly pochopit, jak to bude fungovat. Teď jí čeká další zlom. Známé a bezpečné prostředí vymění za nový byt. Najednou se mi o to vůbec nechce, víš co, prostě. No. Že jsem zvyklá tady žít na těch 2x3 metrech. Rozumím. Prostě jí do toho, no. Vysednu doma, na náměstí, že na mě budou lidi koukat. Je to prostě o nastavení jako i v hlavě. Podle Lucie Holubcové se teď musí naučit brát vozík jako součást sebe sama. Prostě prožít, že jsem tady, že mi začíná ten nový život, jiný život. Já se na něj těším. Odhodlání jí nechybí. Tereza Stárková, Česká televize.